Dlouhý, kterého služovali dva zdravotní problémy, nejdřív s palcem a potom se svalem, a teprve nastoupil ke svému druhému zápasu v evropské trofeji a po první třetině těžko popadal dech. Radku, já se skoro omlouvám, že jsem vás vytáhl na rozhovor. Vy tady dýcháte, říkáte, já hraju druhý zápas, čili je tam znát to vaše manko kvůli zdravotním indispozicím? Tak určitě, já jsem vlastně 3 neděle vůbec nebyl na ledě. Ani jsem vlastně nějak nemohl nic dělat, jako že bych šlapal na kole nebo cvičil. Takže já jsem byl 3 neděle v klidu.